V roce 1982 vystoupilo ve Velkém sále Městského kulturního střediska Tišnov Free Jazz Trio. 10. prosince po 40 letech se hudebníci vrátili na místo činu. Den svobodného jazzu v Tišnově patřil nejen olomouckým jazzmenům, ale i Emilu Vyklickému nebo Janoušek Vrublevský kvartet. Večer plný jazzových rytmů zahájil pianista a skladatel Emil Vyklický. Spolu s kontrabasistou Petrem Dvorským zahrál několik vlastních osobitých skladeb. Když píšu jazzový témata, tak je to něco jiného. Napíšu to téma, ale to téma tady je, ale zároveň napíšu jakousi strukturu, která je v jistým způsobem dělaná tak, aby byla volná. A tam se potom ty improvizace můžou odlišovat. I když ne tak docela, protože když se vám v té improvizaci něco povede, tak vy si to pamatujete. A dejme tomu na příštím koncertu to třeba zopakujete. Citlivý a respektující přístup k vlastním skladbám i posluchačům, improvizace a virtuózní hra na piano řadí Vyklického k předním českým hudebníkům uznávaným i v zahraničí. Komorní vystoupení vystřídala kapela s 50letou historií a ať z Olomouce úzkým vztahem k Tišnovu. Tehdy to bylo docela obvyklé, že i na malých městech, omlouvám se Tišnovákům, existovali zájemci o jazz. A považovali to za součást dobové kultury. A tak tehdy nás pan Jiří Kostelecký pozval, to byl jen takový fanda. Potom nás ještě opakovaně zval vícekrát. Kapela, věrná svému názvu, se věnuje volnému jazzu. Krizi improvizaci se hudebníci dopracovali postupně po smrti zakládajícího kapelníka. Když tento kapelník odešel, tak jsme zůstali v takovém stádiu, že už jsme nebyli a už ani potom jsme nechtěli hrát na nějaký předem určený, domluvený téma, abychom řekli třeba budeme hrát Lonely Woman od Ornetta Colemana. A už jsme to začali nechávat úplně na volné tvorbě, na momentální inspiraci a pocitu těch hudebníků v tu chvíli, kdy začínáme prostě hrát. Tak to je nové, to je nové. To byla ta předělová etapa. Free Jazz Trio patří k nejsvébytnějším uskupením nejen české jazzové scény. Večerní trojkoncert završili zástupci mladší jazzové generace, Janoušek Vrublevský kvartet. Čtyřlístek hudebníků čerpá z mnohých jazzových inspirací, se zkušenějšími kolegy je ale spojuje to nejdůležitější – absolutní improvizace.